Hele, dole po někom běží zombík. Jak je ta bílá stodola, tak napravo od ní jsem viděl běžet skákacího zombíka a už tam běží další. Jo, vidím. Mhm. Takže se připravte. No tak tady odsaď já vytahu tu snajperu. Jo, vytáhni snajpu. Ta bělá, ono je tam, kde je ten v bělom taký skákací zombík? Jo, a ještě jeden černý, který běží směrem k nám, jakoby. Vidím ten trop plazujících. Hele, teď zmizeli zombíci u tý stodoly. A jo. Se asi odpojil, no? No je to možný, no, že nás třeba zahlít a odpojil se. No, protože to vypadá fakt divně, víš co? Protože to fakt vypadá, že po někom jdou a teď najednou zmizeli. Hele, tak se přesuneme tam na ten kopec směrem na východ. A jdem dál od toho města, aby jsme nenaspawnovali ty zombíky. No ne, problém, jestli on se teď připojí zpátky, tak ani jemu se nenaspawnujou. Tak to už uvidíme. Ten musí být dobře vystreslej, jo. No a tady odsud bychom měli mít dobrý rozhled. Počkej, teda jsem si všiml, to jsem jediná ženská. No a Michal se odpojil předtím. Budeš to mít těžký, hele. To asi nemá cenu tady čekat. Máš pravdu, no. Jdeme normálně na ten jeho východ. Hmm. Asi pak zas můžeš přehodit zbraň. Jo no. Já to vyměním až v lese. Můžem.
Takže teď míříme kam? Myslím, že... Kozlovka to byla. Jo, jo, vidím Kozlovka. Ale dej znát, že jak je nás víc, tak vždycky si každý občas někoho nebo něčeho všimne. Hm. Prostě, že už nás jen tak nikdo nepřekvapí. Tamhle máme dole posed. A jsou tam naspawnovaný vevnitř všichni. No jo, taková ohrádka. No blbý je, že nepoznáme, jestli jsme to teďka spawnuli my. U těch stodol žádný zombíky nevidím. Asi je budeš, Petře, muset s tlumičem sejmout. Jo. Oni z tohohle nemůžou vyjít. Nemůžou, no. Ale můžou do tebe bouchat, když lezeš po živříku. Tak jo, pokračujem. Jako ve finále ta M16A4 patří mezi nejlepší zbraně tady v té hře, který jsem kdy měl, tyjo. No hele, ty máš ten ACOG? No jasný, ale víš co? Tak to je luxusní. To není klasický, který má ta M4, to je něco mezi snipou. Já prostě, vím, já jsem to viděl, no. To je úplně to je super, hodně jako. To je fakt ta střední vzdálenost, no. No právě, to úplně využiješ úplně na všecko. Tam se dá jít do toho žlutého baráku, koukám. Tam by se mohlo mrknout. Potřebujeme něco? No, de facto jenom oblečení, ale to se nejspíš asi teďka vypnutý. To se asi nedočkáš. Je tam i červený barák. Se naspawnovali zombíci. Už běží. No, už běží, tak já běžím do toho červenýho. Okay, tyjo. My běžíme do žlutýho. Už jich jde víc. Jdem do toho žlutého. Budu střílet. Vcházím do žlutého. Vidíme kde. V té garáži nic není. Jel jsem, já jsem. Ak někde je lispek na děti, tak pojďte. Nevím, jestli se tu dá ještě někam jít. Běžec. Asi ne, no, to není nic velkýho tohle. No, nedá. Tak běžíme do lesa, nahoru. Jo, běžím taky.
Tak jdem. Jak tady už jsem měl spawnovat to auto? Tady jsem měl spawnovat auto, no. Tak zase nic. Máš si jít vedle tam boku, ne? Tak první mám bav. Za mnou zase běží zombíci, ty vole. Okej, kde jste? Když se podíváš po tvý levý ruce. Na sever od tebe. Jo, už vás vidím. Akorát musíme být na jich. Jo, už za tebou běží zombíci. Ježiši Maria, to snad není možný. Jo, hele, tady je rovnou posed, tak pojďte sem. Jo. Tak, tak prvě těch zombíků trošku vyšší, my těch postřeláme. Co se zlakol, utěká preč? Po něm. Kde je ten posed? Tady je posed hnedka u nás. Je tam nějaký malý betoch. Ty vole, už zase. Zase jsme prošvihli o kousek největší bágo. Možná je to ten assault pack. Tak ne, no, je to ten malý. Ty vole. Základný oný kojot. Jo. Je, u mě se hodí aj Alice pack. To tam ještě něco jinýho? Ne, ne, vůbec nic právě. Vzal největší batok, měl hodně místa, tak pobrali zbytek. Tak tam se snad pak potom pobříž spavnou nějaký auta, ne? U těch benzínek. Jo. Tak jdem. A jako nebudeme riskovat, že jo, nějak? No to vůbec ne. Tady hlavně ani není pro co riskovat. No však právě. A je tam i velká pravděpodobnost, že budeme potkat lidi, co poběží na sever, že jo? Tak je rovnou pošlem zpátky na respawn. Restart, no.
Tam vevnitř něco je. Jde po tobě. Tak jsem asi blbě viděl, tady nic není. Tak jo, mizíme. Tady je taková krásná pláň, přesně na spadlou helikoptéru. A jo, taky jsem si teďka říkal. Hobby byl zabit. To je můj kamoš, ten s námi hrává. Dal se na stranu temná, jo? Ako? Temnota ho ovládla. Tak jo, už jsme na Černogorském, tamhle už vidím ten vysílač. Zombie. Já se zombíci. Dva. Vezmeme je na procházku do lesa. Oni nevyběhnou ten prudkej kopec. No už jich to mrzelo. Nic jiného jim už nezbývá. Vláčik.
Tak se posilněte. Tarem. Zabíjet. Jo. Ty šmejdy, co vždycky zabíjejí nás. A ty ostatní chudáky, co se připletou do cesty. No, těch bude asi v černu většina. Pod náma je komplex těch stodol. Kde jsme teraz? Co je to za městečko? Tohle není nic, ale kousek pod náma už je Černogorsk. Kousek by mala být balota od nás, ne? Přistěhovací plocha. No, ta je víc na západě. Ops. U té baloty je jeden úplně hustý sniperský spot, je to jak kdyby to úplně udělali proto, ne? A je to úplně přesně 400 metrů na takovém kopečku a vidíš do té control tower. A přesně 400 metrů prostě. Jsem takže na mě a jedeš prostě. A tu si, dobré. Zapozeral jsem se do mapy a přišel jsem nikto. Brože, kde jsme? Na farmě už jsou zombíci. Ok, jsem tam. Jo, vidím tě. Poběž, já tě navedu. No, normálně takhle rovně. Trošku doprava. Jo, teď běžíš přímo na nás. Myslím, že vidím, no. Nehodlá někdo vyrazit do vnitrozemí, samotným si mi nechce. A běží po tobě zombík, od tý stodoly. Zachraňte svou jedinou ženu. Použij acok. No já nechci tady dělat moc kravál. Až si trája peknou salbu. Pum pum pum. Aha. Je taky silný. Já ještě srandu. To čo bolo? Ale krvácím nebo ne? Jo, já tě vidím, že krvácíš. No mě spray neukazuje ta ikona. Tak já se radši respawnu asi. Nebo relognu. Já ti můžu zabandažovat, jak chceš. Krvácaš. Tak já jsem se zabandážoval. Gotcha.
Hele, tak Lord Fury je určitě v Černogorsku. A prej to někdo zabíjí, hele. Jo, jo. My jsme nejlíp mohli vychytat spíš toho týpka, co tu zabíjí. No to jo, no. Dajte mi sekundu. Kilometr do cíle na Tour de France, chcem si pozrieť. Keď tak choďte niekam a ja tam dojdem za vami. To je 2 minuty. No, my počkáme 2 minuty. To je hneď. To je už kilometr, to hneď tam nabehnú v športe. Dobre, Dan. Co, jak to dopadlo? Tretí Sagan, prvý Cannondish, alebo jak sa volal. A druhý neviem, hneď som to vypol. Myslím, co cíl vidět. Huj. Tak to gratulujem na Slovensko, tyjo. Třetí místo zle slušný. No, no. On je teraz Sagan vlastně prvý v bodovaní. Jo, takže vyhrál nejlepšího sprintera. No, hej. Zelený tak dres. To je hodně slušný chlápek. Prvýkrát byl na Tour de France. Právě, no. No nic, kam pokračujem? Dolu, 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 dolu. Dolu, dolu, dolu. Já nechci mi zomřít. Ty vole, hráč před náma, přímo před náma. Jasné, vidím. Trefil jsem ho, trefil jsem ho. On ten smrt se odpojil, on se odlognul. Stop, a nebyl to Montvern. Montvern byl zabit. To, já to nemám vraždu. Já taky nemám. No ani já, tak... Hej, já to tak nesnáším, ty. Ty ve, to je neskutečný. Tak bacha, abych si nás neobyšel cez jiný server. To jsou tak hrozný, ty ve. Tady to fakt by měli opravit úplně nejdřív. Mhm. A trefil jsem ho hnedka, no. Já taky jsem ho trefil. Takže keď se spálně bude mať... Bude mimo, ne? 2 minuty. Hm. Ok, já to budem koukat za tu prejistotu. No a ty tady něco dělají, viď, když on se tím může spawnout dozad. Hm. Byl sám, bude přikosraný. A už vím, co dělám za chybu, já si vždycky nestihnu zapnout tu dávku. Příště si zapnu dávku hnedka. Kdyby dostal ty tři, tak jde.